Když něco voní stále stejně, rychle to přestanu cítit. Naštěstí je tady nový Airwick Symphonia, který střídá dvě různé vůně každou hodinu. A tak si s každou změnou uvědomím, jak je náš domov harmonický. Mě ale nevyhodíš, když budu hrát pořád stejně, viď? To se uvidí. Airwick Symphonia. Jedině do Symphonie od Airwicku můžu použít nejen nové, ale i současné nápeně Airwick. Airwick je prýma být doma. Nyní k výrobkům Airwick za super cenu, CD s relaxační hudbou jako dárek.